lezeme na povrch. Jaký je, my jsme tak roztomilí, fuck je. Teď volám svůj kmen. Můj kmen, pojďte ke mně, nebojte se, jdeme ovládnout celý svět. Jak se říkáme, jmenuje Kenzer, vítám vás u dalšího videa. Konečně je to tady. Vítám vás u prvního dílu Let's Play Spore. Pokud byste chtěli vidět celou sérii z této hry, nahypujeme tady 500 lajků do 24 hodin. Pokud tady je vůbec někdo, kdo nezná Spore, je to evoluční hra, při které prostě chcete ovládnout celý vesmír s vlastní příšerkou. Víte, potřebujete vědět, zbytek vám ukážu. Bum, 10 let stará hra, výročí 10 let staré hry. Jdeme si zahrát Spore. Dohráli jsme Tasty Planet, což je taková jednodušší verze Spore. V tom budeme vytrénovaný as fuck. Začíná se na buněčné fázi, je to v češtině. Začněte od samého počátku, pečujte o svůj vlastní výtvor, bla. No prostě důležité teď, jestli se vybereme, jestli chceme být bíložravci nebo masožravci. Ale my chceme být alfa samci, OK? Alfa samci, takže masožravci budeme jíst ostatní. A úroveň jednoduchá, normální, těžká. No, já bych to tolik nehrotil s tím alfa samectvím. Budeme na jednoduché, OK? Jméno. Pojmenujte svou planetu. Dáme tam, že originální. Ne. Kámo, ty tady sedím už minutu a přemýšlím nad nějakým vtipným originálním jménem, ale nedopadlo nic, takže se jméno, no, planeta se bude jmenovat Planeta a nazdar. Tak, já už si hrát sakra. Teďko bude amazing intro, prostě 10 let stará hra, 10 let stará animace, sledujte ty, no oh shit, tohle to jsme nejspíš my vevnitř, tohle je kámen, meteorit nějaký, který obsahuje nás. Padáme na planetu, která vypadá trošku jako Země, ale je malinká, no sledujte to, ta grafika, halo, kam se hrabe? Jakákoliv nová hra. No, sledujte to, jak padáme do té vody, no to je krásný. No ale fakt na 2008 rok to je něco neskutečného. Tak ale už to nebudu dál zdržovat. Teď jsme v gameplay, vidíte to, vyklubali jsme se ven. Vidíte v přílivovém jezírku, rozhodnutí, která v průběhu herní spor uděláte, mají vliv na vaši budoucnost. Když jste buňka, je vaším úkolem jíst, růst a vyvíjet se. Váš růst měří ukazatel v průběhu ve spodní části. Tady dole vidíte prostě, jak jsme velký, tenhle ukazatel, to víme. Získáváme body DNA, tak můžeme, no prostě, budeme jíst tady maso, OK? Trošku zvýším audio, a jestli budeme sedět i zvuky, že? Oh yes, to je ono. Jste masožravé, jestli lovte ostatní druhy, nebo jste plavoucí maso. Budeme lovit, my nebudeme... Hrozně špatně se teď ovládá, protože máme ještě hra... Jak se jmenuje? Hrášník? Maxis, no pojď sem, pojď k tátovi. Pojď sem, no pojď, neboj, neboj se, promiň kámo, musíš, silnější přežijou, pojď sem. No tak, mě je líto, mě je líto. No promiň kámo, OK. Děláš to pro dobro lidstva a všeho možného, OK. Díky tobě bude moct vzniknout já mnohem silnější, který se třeba bude moct dát ovládat. Tohle je úplně strašný ovládání, ale jak jsme se zvětšili, o tolik jsme se zvětšili. Já nevím, jak poznat bíložravý ostatní, že ostatní jsou bíložravý i masožravý. A teďko bych dostal docela přes péro, kdybych tady našel někoho, který by byl silnější než já. Že jsem úplně na začátku tady dole, vidíte, jak se bude moc posunout. Tohle je hrozná nostalgie. O, co se děje? Oh, to je macek. Pane bože. On sežral někoho a z toho padají nový části, který si na sebe budou přesunout. Jdeme si pro ní. Jdeme si pro tu část. Sakra, tak na prd ovládá. Útok a ničení. Bodec. Já se nemůžu zvětšit, ale teďko ještě. A tady. Zavolejte partnera, tak vstoupíte do. Já, pojď. Partnera. Pojď sem. S tím teďko půjdeme a bude vznikne nás. Jo, teďko si upravujeme. Já si to už skoro vůbec nepamatuju, já jsem to nikdy nehrál sám, ale díval jsem se na série už prostě 2012-13 na série Spore a je to furt to samé, je to úplně super. Kde máme body, za který to můžeme dát? Tady dole jsou body den a těch máme 12. My si můžeme dát na sebe nějaký věci, ale já bych si dal spíš něco na pohybování se než na útočení. Já chci dát režim malování. My si tady můžeme dát režim malování. OK, režim malování není dobrá věc. Co teď jsem tady byl nastavení, jsem tady všiml jsem si toho, co to děláš, to prostě problikává to nahrávání. Ta hra je tak stará, že prostě tohle to asi nebudeme úplně jako nějak moc dělat, protože to není tak safe. A dáme si ale tady bodáky dopředu. Ty jsou v pohodě. Co to je popis? Já nechci žádný popis. Já udělám, že s. Budeme syčet. Jo tady. Aha. My si ho přejmenováváme znova. Tak počkej. Bodač. Budeme se jmenovat Bodač. Jo. My ho po každý musíme přejmenovat. Vidíte to, co dělá to nahrávání? To je strašný, ale teďka už to bude v pohodě, doufám. Tak, papáme. Musím se dostat tady na tu další čárku. Tady tím sbíráním právě si sbíráme za prvý DNA a za druhý se posouváme a na konci se vždycky zvětšíme a posunu nás to mezi další velký a větší příšerky. Takže já teďko chci zkusit, ale chci vyzkoušet naše nový bodáky tady na Pichlínovi. Pojď sem, Pichlíne. No tak, bodač jde na tebe, no, nebo nech, neboj, ty zvuky, co dělají, proč jsou takový hrozně
hrozně smutný a roztomilý. Oh shit, ta hra začíná mít úplně jinačí směr najednou, jak jsme silný. Jo! Maso! Kolik dává to maso? Furt jenom jedna? Plus jedna, OK. Zatím jsme mezi bíložravcem. Au, nejsme. Tak tuhle ten ale. To ovládání je hrozně jiný než z jiných her, tady prostě. Tohle to funguje jako 2D hra, vůbec to nemá. Prostě šípku kam zmáčknu, tak tam pojedu. A instantně tam pojedu, nefunguje to nějak, jako jste zvyklí, no prostě. Kdo jste to hráli, tak asi víte, co myslím. A co je to? To jsou nějaký meduzy? Meduzy nechci, jak se tady plachoplav se jmenuje. To ty názvy český, oh my bože. Hrozně moc poznat, že to je prostě stará hra. A že to jsou takový na sílu dělaný názvy, ale je to cool. Pocem plachoplave, pocem hej. No tak, prosím, nech se kousnout do zadku. Oh, on mě kousne zadkem, cože? Kámo, chovej se, co ty? No, já jsem našel nějakého dalšího. Dostal. Dal jsem trysky. Já jsem dal 1v1 s nějakým masožravým a on mi dal trysku za to, že jsem ho zabil. Asi si zavoláme zase nějakého napáření. Máme 15 bodů. Já chci trysku, já chci vidět, jaký to je na ovládání s tryskou. Pojď sem. Uri. No paráda, co to je? To je nová buňka. Tak jo, snad se nebude teďko problikávat to natáčení. Příliš drahé, OK, nevadí. Dáme si další bičíky. Dáme si takhle bičíky, no ten je krásný zatím, tuhle ten náš. Stále se bude jmenovat bodač. Zase to dělá divný problikávání, ale to vůbec nevadí. Už je to v pořádku. Tady v pozadí vidíte toho obra úplně. Tam se za chvilku dostaneme taky. Potřebujeme se strateče pár malých příšerek. Je to takový hrozně zlý, ale hej, chtěli jsme být alfa samec jednou, tak budeme muset se chovat jako alfa samec. To je tuto špinka. Špinko, pojď sem. No tak. O, co to bylo? Oh, jsem se lekl, že mě bodnul, já jsem bodnul jeho. Jak jsme rychlí najednou. Jak máme další tyty, další bičíky, tak jsme mnohem rychlejší než oni. No jo, sorry, bro. Oh, on mě kousl. Dozad gaming. Úplně dozad, když jsem nedával pozorně kousnul. Tak to ne, kámo. Jdeš k zemi. Jdeš k zemi, pojď sem. To jak je rychlej. Ta tryska, jak je rychlá, pane bože. Já potřebuji jaký trysku. Come on. Pojď sem, ty. Špinko. No tak, neboj. Kousanec a ještě jeden. No tak, stůj, poslední. Travič. OMG, to je obrovský. Asi nezvládnu zabít, nebo jo? O, už jo. O, pojď. Travič. A mě otravil. Ne, a mě otravil. Já jsem jel za ním moc dlouho. Sakra. Dobrý, ale já jsem furt stejně velký. Asi jo, dobrý. Tuhle ty má nějaký růžvík se jmenuje. Tuhle ten má nějaký. On je agresivní. Mám ho a mám tu jeho. Co to mělo? Nějaká ploutev. Ježíši, co to je, proč jsou tak velký? Máme řasy, to jsou rychlí, my se budeme moc rychle otáčet teďko. Boda, bodanec na tebe. Ještě jeden, pojď sem. No tak, prosím, pojď ke mně, neboj se. Mám ho, fuck je. Ne, já se sežere, nežer mě. Mám 5 bodů DNA, to je hrozně málo, tak počkej. Já umřu, ne. Tak pojď sem, to ten hrozně velký, pojď sem, kámo. No tak, já si jenom kousnu, prosím. Pojď sem blíž, proč jsou tak rychlí? Oh yeah. Jsme zase vyrostli. A skoro jsme se umřeli. Ne, já nechci umřít už ne. Se potřebuju někde vyhýlovat tady tím. Když to s ním, tak mám. Jo, tak se mi vrátí životy, super. Dobře, zatím tady je víc bíložravců než masožravců, to jsem rád. Ale obávám se, že potom už budou agresivnější ty potvůrky. No. Tady ten je úplně stejný jako já nechci jíst vlastního. Ale asi budu muset, abych přežil. Sorry, kámo. Bodač. On se jmenuje i stejně jako já. Ne, já ho nemůžu sníst, to je moje dítě, aha. Tak to jo. OMG, takže já jsem vytvořil nový druh. Tak to je cool. To je hodně cool. To se mi líbí. Jsem normálně. Já fakt ovládnu tu planetu už od začátku, to je krásný. Tady jsou. Oni jsou dva na mě. Mě byly dva na mě, ale zabil jsem ho. Pojď sem. Tak, papáme. Mňam. Další den a pojď sem. Je taky prcku. Fuck je. Oh, co to je? Co to je za nosál? Nosál, pojď sem, nosále. Novou věc. No tak, nech se sníst. Oh, co to je? Mňam. Jsem všežravec. Že bych ze sebe udělal všežravce. Já teda nevidím moc jakože zelený už. Tak to asi je k ničemu, jakoby bíložravec si myslím. Radši budeme lovit tady ty nosály. No, pojď sem, neboj se. No tak, udělej to pro vyšší účel, sakra. OK, tady máme ještě jeden, máme pot. Nás DNA. A teďko, když zavoláme, tak si myslím, že teoreticky, když prodám potom jednu věc, tak bych si mohl pořídit tu řasu nebo trysku. Mohl bych být najednou úplně na jiné úrovni. Sledujte to. Tak jo. Co když si dám, už dát pryč? Takhle prodat za 15 a teď si dám rychlé otočení, tryska. A ještě si dám pryč tuto. Sledujte to. Úplná změna. Co když si sundám oči? To asi nebudu moc, to bych asi neměl dělat, co? Tady je hrozně moc věcí, které se pak dají dělat, ale já je musím rychle získat. Takže teďko bych si neměl a dělat dál. Fuck je. Sledujte to. O, už mám normální ovládání.
ovládání jakž takž. Ale to, a teďko zase to, zase to odstrkávání mám jinak. A teďko se jakoby vždycky popolítnu jenom, když se jednou popolítnu za chvilku. Ok, tak to, to ovládání je ještě těžší možná než předtím, to nevadí, to nevadí. Tak jo, co ty? To jsem zase já! Bzučoun, co umí bzučoun? Nic moc zatím. A ok, jo, má elektřinu, dobře, elektřinu, no elektřinu, prosím. Nechci umřít na elektřinu. O, oh, tady byl nějaký masakr teďko. Ňam, tady zase nějaký kámoš, on je větší než já dokonce, tu je ten bodač. No, jiná revoluce tady, revoluce malých prcků ve vodě teďko je tady. Až do, tady dole, vidíte, mě zajímá, co se stane, až to až doběhne tady to, až budu mít celý zelený. To se možná přesuneme na další část. Tuhle to zatím je furt podobný, dost, tasty planet se dá říct, ok? Ale, až to doběhne, tak se to z toho stane úplně jiná hra a budeme prostě na souši. A to, to je to, proč tuhle ta hra tak hrozně moc super a populární. Tady můžete vytvářet potom svoji příšerku, se kterou, oh shit, tvoříte normálně klany a kmeny nahoře na souši a potom jdete do vesmíru. No prostě je toho tady strašně moc na prozkoumávání, takže se nechte jenom překvapit, pokud jste to nikdy neviděli, tak tuhle tu hru budeme hrát, ok? Sakra, mě utíkaj, všichni hrozně rychlí najednou. Nech mě bejt, prosím, nech mě být. Všichni ubližujou, sakra, co tu ten? Ok, právě jsem vybouchnul. O, co je tohle to za kámen? O, nová věc, plivání jedu. Ten plivat jed? Jak to, že tu ten má tak velkou pusu? Hlavozub. A já jsem ho stejně zničil. On měl tak velkou hlavu, já jsem ho stejně zničil. To mě mrzí, to mě moc mrzí. Co tu ten? To ten je úplně celý elektrický, sakra. Proč jsou tak silný ostatní a já jsem tak slabý? O můj bože, dejte mi tady to maso plavací, plavající maso. Mňam, zase jsem se zvětšil. Oh yeah. Na jeden kousanec už s ním skoro všechno tady s ním, na jeden kousanec. Guys, začínáme být úplně jinde. Oh yeah. Co ty? Neutečeš mi. Stůj, pojď sem, pojď sem. Zavolejte partnera a vstoupíte do tvoření buněk. Chceme tam vlézt? Chceme tam vlézt, máme 20 DNA. Let's go. Jdeme vytvořit novýho bodače. Pojď sem ke mně. Tak, ukaž. Oh shit. Abych si dal další bičíky. A trochu se opravíme i takhle vzhledem. Jak to děláme? Oh, look at this. Oh shit, guys. Budeme teďko jako malá. A takhle si můžeme zvětšit úplně všechno. Všechno si zvětšíme, abychom byli co největší, sakra, to je jasný. Na co ještě máme jít? Nemáme na nic peníze. Dáme pryč tuhle ty bodáky, ty jsou zatím k ničemu. A dáme si další čelisti. Kámo, kdo nechce mít víc čelistí? Sledujte to, co jsem teďko u nás z nás udělal za monstrum. Jak budeme obrovský. Sledujte to. O můj bože. Nejsem genius, to nevím, ale jsem bodač, ok, když ne genius, tak jsem fakt cool příšerka, která má jako 3 pusy. Kdo vyfajtí příšerku s 3 pusama? Nikdo. Nikdo, říkám. Mně se nesnaž. Tohle ten prcek mě nemůže porazit, sakra. No tak, přestaň. Umři, umři. Já mám 3 pusy. Co děláš si srandu, mě to zničilo. What the fuck? Jak to, že jsem najednou slabší, než jsem byl? To nedává smysl. Pokud byste chtěli mít, pokud máte jakýkoliv typ ve spor, tak mi můžete určitě napsat do komentářů, protože já nejsem zdaleka žádný profesionál na to. Mně se ta hra jenom prostě líbí. Takže ji hrajou. Ne, že bych prostě byl fakt dobrý v ní ani náhodou, ok? Známe se, pokud ne, tak víte, že nejsem za takový profík ve hrách. A hrajeme to pro srandu, ale teďko jsme seriózně velký. A tady ten, jak se jmenuje, tuhle ten? Tátovajec. Tátovajec, stůj, kámo. No tak, pojď. On je agresivní najednou, z ničeho nic. A on neví, že já mám 3 pusy, já on jenom jednu, že ho. Kámo, on se měl se spikli. To má být jedna ve. To měla být jedna ve jednička, kámo. Ok, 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 ok. Chápu. Nechcete jít na férovku, tak si budu muset najít jinačí cestu, ale sledujte to, kolikrát už tady potkávám sám sebe. Šťouchač. Co ty umíš? Co ty umíš, šťouchači? Umí to něco? Sežeru to nebo ne? Já tomu nic nedělám. Já tomu nemůžu ublížit. Dobře, dobře. Jsem zmatený, co se teď tady děje, ale vidím tady na zemi maso, takže ho sežeru a bude. Tak sežeru i tohle, sežeru i. Ne, tuto nesežeru, tuto je. Proč je to tak strašně silný všechno? Ale tam dole vidíte, to už jsme skoro celý zelený. Já nevím, co se stane na konci, ale možná, že se přesuneme na souš. O můj bože. Už v tomhle dílu půjdeme na souš. Zase vůbec ne, nepůjdeme, když nás budou zabíjet. Oh, sledujte to, sledujte to. Co se děje? Máme mozek, nám narostl mozek. To jsem si vždycky přál. Vyvinout se, o můj bože, jdeme na souš. Co? Byl jsem všežravec, ale jsem masožravec all the way. Jsem největší masožravec, který jsem mohl být. Pokračujeme, nebo nepokračujeme? Pokračujeme. Sesutí půdy, vydrápejte se na povrch planety. Jo, teď to teprve začne být zajímavý. Ok lidi, nasazujeme si první nohy. Teď začne být ta pravá sranda. Dáme si prostě takhle, takhle si necháme oči. Dáme si jedno oko takhle nahoru. Co tady můžu dělat? Já můžu být štír! Tak budeme takový jakýsi štír zatím. Štír s tryskou. To nevím, jestli je dobrý. Ok, zkusíme to, jak tohle to bude fungovat nebo nebude fungovat. Fáze vývoje tvorů.
Tady dole vidíte další potvůrky, který... Oh, lezeme na povrch. Jaký... my jsme tak roztomilí, fuck je. Teď volám svůj kmen. Můj kmen, pojďte ke mně, nebojte se. Jdeme ovládnout celý svět. Oh yeah, jsme tam. Sledujte to. 2008 říkám, tohle ta hra v té době byla úplně, že nechápete. Začátek nového dne, pro vás i zcela nového zvláštního úžasného světa. Naplňují se vám plíce, máte nohy, nový domov. Závod ve vyvíjení právě začíná. Závod ve vyvíjení právě začíná, sledujte to. Jsme na souši, máme tady strašně věcí. Najednou to máme z třetí osoby, 3D. Bohužel při takovémhle posunu to tady budu muset utnout, protože nahrávám už docela dlouho, dáme uložit. A pokud bys chtěl vidět pokračování ode mě, tady můžete nechat like, pokud tady bude 500 lajků. Natočím hned další díl a dohrajeme tuhle tu hru, OK? Takže jo, like můžete tady nechat, taktéž odběr, pokud ještě nemáte a chtěl byste dělat více videí ode mě. Budu se snažit teďko vyrábat 2 videa denně. Vždycky jedno herní a jedno takový normálnější, na který reakční, který máte rádi. Jo, takhle tohle to můžete sdílet vašim kamarádům, abyste se mohli společně připomenout tuhle tu krásnou starou hru. To bude teda pro tohle pro všechno. Já vám ještě jenom moc krát, kdybyste se dívali, no a brzy u dalšího videa, které nás budou potěšit. Mějte se krásně a na sklep!